nadechněte, vydechněte. Na matku už ode mě asi všichni znáte. Spolupracujeme dlouho a nedám na ní dopustit. Dokonce jsem si sám s celou rodinou ověřil, jak a kde se vyrábí a jednu limitku si tam i sám navrhnul a vyrobil. První dojmy při setkání s prenomatem jsou šílený. Bolí to jak blázen. Ostrý hroty od těch masážních růžiček se vám zaryjí do těla a stimulují body na kůži. To je vlastně princip akupresovní masáže. Po prvním ulehnutí na pranomatku si řekneš what the hell, co pak jsem nějaký fucking fakír, rozšíří se ti zornice, opotíš se a chceš prostě utíct ty věci. Princip ale je, že vystavuješ své tělo zdravému stresu, podobně jako při intenzivním cvičení. To je ostatně taky důvod, proč se cítíme tak dobře po studený sprše. Protože pak přichází úleva, regenerace, příjemný pocit uvolnění jak po sauně nebo masáži a tělo se dostává do hluboké relaxace. Takže bolí tě hlava, lehni si na pranomat. Bolí tě záda, lehni si na pranomat. Bolí tě nohy, stoupni si na pranomat. Máš hemoroidy, tak jdi k proktologovi, kámo.